Dobrý den, jmenuji se David Podzemný, jsem z firmy Hirasport, která zastupuje rakouského výrobce lyží Augment. Firma vznikla v roce 2014 a byla založena, aby přinesla do lyžování novou kvalitu. Všechny lyže jsou vyrobené ručně, mají dřevěné jádro, dva titanálové pláty a jsou vyrobené v několika tvrdostech. To znamená, že každý lyžař si najde svoji lyži. Značka Augment je první značkou po 21 letech, která se dostala do světového poháru. Zastupuje například rakouský lyžař Filip Schickhofer nebo naše nejlepší slalomářka Gabriela Capova.